Nazdar, tohle je mimino Davida Černýho. A David Černý je chlápek, co je na obálce srpnovýho Forbesu. A proč tam je? Protože to je nejúspěšnější český umělec za poslední 30 let. A taky umělec, který nahlas říká, co si myslí, a abych použil jeho slovník, moc se s tím nesere. Ale v novém Forbesu není jenom David Černý, ale taky třeba Petr Čech, Patrik Eliáš, David Pastrňák nebo Jakub Voráček. A proč tam jsou? Protože máme exkluzivní žebříček nejlíp placených českých sportovců a třeba takový Petr Čech bere 20 milionů korun za jak dlouho? No, hochu, za 1 měsíc. Ale musel se to nějak fakt vydřít. A o tom všem je tenhle žebříček. Možná, že jsi jeden z těch, který jedou na dovolenou a letěj z Travel Service. A my ti řekneme, jak to celý funguje. Takže kupte si novej srpnovej Forbes, protože s Davidem Černým je to fakt prdel. A kdy si to máte koupit? Teď. Teď. Prostě teď.